Ahoj holky a kluci. Ahoj lvíčata. I dnes jsme na olympiádě dětí a mládeže v Karlovarském kraji. Ano, a i dnes jsme si pro vás připravili dva závody. A jeden z nich bude hodně rychlý. A ten druhý bude hodně rychlý, ale to bude vlastně hodně podobný, že? No, jo, Aldo. Ale víš co, to nevadí, protože každý z nich je na jiném sportovním náčiní. No to máš pravdu, jsem v klidu. Teď se podíváme na to, co nás dnes všechno ve lvíčatech čeká. Olympiáda dětí a mládeže se koná od roku 2003, což znamená, že letos je tomu už 17 let. Aldo, Víš, co by mě zajímalo? Jestli jsi ve sportu někdy podváděl? Samozřejmě jsem nepodváděl. Na olympiádu dětí a mládeže se musíte kvalifikovat. Ani v kvalifikaci ne, jo? Ne, ani v kvalifikaci. No a jakmile se kvalifikujete, to znamená, že patříte mezi nejlepší. No, Aldo, a právě, jak jsi byl nejlepší na té olympiádě? To mě neříkej, to si přece musel mít nějakou vrtuli v zadku nebo něco, to není možný to skočit. Ne, žádnou vrtulku jsem neměl a víš co, podíváme se na naši rubriku, jak to bylo, ujíš. No a je tu další z krasobruslařek ze stadionu Brno, ten tady má opravdu početné zastoupení v nejrůznějších krajích a jejich reprezentacích. Teď je za Olomoucký kraj Johanka Žilková, která, to je zajímavé, kombinuje krasobruslení s plaváním. Ale úspěšnější se zdá být na tom zmrzlém skupenství vody. Jednoduchý axel, Ohiller a dvojitý Selchov. Dvojitý Luc a dvojitý Tulup. Dvojitý Flip. Berger. A dvojitý Rydberger na závěr. Tak se nám zase vrací závod na tu čistou vlnu. A Johanka Žilková má za sebou povedenou volnou jízdu.
Její skoky nejsou nějak vysoké do dálky, ona sama je velmi droboučké postavy, takže pomalu ani při skocích skoro ani nevykoukne nad mantinel, ale má rychlou a docela dobře zvládnutou rotaci, takže ty skoky byly prakticky všechny čisté a známka bude díky tomu uspokojivá pro ní. Měla by zařadit někam k pátému místu, tedy do poloviny výsledkové listiny. Co vy si myslíte o kombinování sportu s krasobruslením? No, přiznávám, že toto je zvláštní kombinace a opravdu to zavádí k tomu, jak jste řekl, zmrzlá voda, nezmrzlá voda. Ale samozřejmě doplňkový sporty ke krasobruslení patří, jako je atletika, gymnastika, balet, to každopádně, ale plavání, to jsem ještě neslyšela. Ale jak vidíte, může fungovat i tady to, protože opravdu ta volná jízda byla vyrovnaná, taková v klidu a Johanka se hodně zlepšila. Průběžné šesté místo pro Johanku Žilkovou z Olomouckého kraje. Ale kdo pak se nám to tady objeví? Skandál! Tahle olympiáda je skandál! Prosím tě, a co pak se stalo? Nenechali mě závodit! To je diskriminace! A ty ses nějak kvalifikoval, prošel si nějakým výběrem? Já? Výběrem? Já jsem přeci nejlepší! Já se nemusím kvalifikovat! Já sám jsem se vybral! Tak v tom bude asi ten hlavní problém.